Třeba budu mít něco v bance. Jdu si vypůjčit asi to mýho účtu 2 staky. To bude dobrý. Dobrý den. Ani nepozdraví. To je hezký sluníčko. Když jsem. Dobrý den. Dobrý den, kolik byste si chtěl vybrat? Já mám nějaký účet. Samozřejmě, že ano. Počkej, co? Jo, tak chci ten tak, jo? Dobře. Co? Co jste to udělal? Pane, to neřešte, vezměte si prosím své peníze. 6 můžu? Ano, prosím. Co to bylo? Tak nashledanou. Naschle, pane. Jdu si zatím sednout. Tak si zatím udělejte pohodlí. Co? První číslo 5? Ukaž 5? Jo, je to 5. Budu si to pamatovat. Už zase prší. Jdu radši do kina. Dobrý den. Dobrý den. Jaký teď film dávají? Bude One Man Show. Kolik stojí? Stak diamantů, prosím. A tady něco je, nějaká knížka a papírek, co si mám vzít? Ano, prosím. Dobrý den. Dobrý den, dáte si nějaký popcorn nebo nějaké pití? Popcorn a jablečný džus. Tak to, pane, bude půl staku diamantů, prosím vás. Naschle. Děkuju a nashledanou. Dobrý den. Dobrý den. Tam nesmíte. A omlouvám se. Co je tady to? Tím se spouští film. Můžu? Ano, právě teď má začít. Ahoj. Tohle je $1 milion. To je zhruba 22 milionů korun. Peníze, které mi zbyly z jedné akce, který už nepotřebuju. Tak já je teď někomu z vás dám. Ty prachy jsem zamknul v tomhle trezoru. Aby se k ním dostali, potřebujete tuhle kartu a správný heslo. Ty karty jsou teď v kinech po celé republice. Stačí jenom přijít na ten správný film. Heslo k té kartě je 10místný číslo. A každý z vás na ní teď může přijít. Stačí jen rozluštit tuhle šifru. Není jednoduchá, ale existuje k ní návod. Je v tom filmu. Ten trezor stojí tam venku. Kdo na něm zadá správný heslo jako... Nashledanou. Tam nikdy nepůjdu.
Kde je ten monument, nebo co to je? Teď někde po cestičce v tom muzeu. Kouknu se na ten. Tak to chci mít. Co to? Ale mám další číslo. Jupi. A to je 2? Jdu ho napsat. 5. Teď má být 3, 4, 5. Snad ten týpek nehledá taky. Ukáž 4, 6. 5, 7. Tak. Já už to tam vidím. Hele, 4. Přepískli s tou barvou. Tak 5 poslední. Dobrý den. Dobrý den, vítejte v Albertu. Jo, máte tady nějaký číslo? Nic takového tu nemáme. Jdu se podívat, prosím. Dobře, Jak to tady je? Hele, mám to. Tak. 9 a 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mám to asi. Snad to uklidil. Chci to tam napsat. Dám to tam. Hodím to tam. Tak. Načítání. Tak, píšu heslo. 5, 3, 4, 5, 4, 6, 5, 7, 9, 10. Tak. Gratulujeme, vyhrál jste 22 milionů. Prosím, vezměte si svou výhru. Tak jo. Jupi. Konečně jsem vyhrál 22 milionů. Koupím si nový byt a všichni mi budou závidět.